si tvoje řádky, ve kterých mi dáváš vidět, že už na mě nebudeš čekat. Ať si tu svoji nesmyslnou válku vyhraju sám. A ty peníze, co si vystřílim, ty peníze, co měly být pro nás, ty ať si užiju, pokud se dožiju. Ona už je nechce, teď chce lásku. A mě zbývá 11 hodin do útoku. Čau! Ahoj! Co pro nás znamená komunál? Co já můžu říct o komunálu? Já už o komunálu řekl úplně všechno a můžu říct jenom to, že je vlastně celý život miluju a milovat je budu dál. My jsme se tuhle písničku vybrali proto, protože nám připadala jako jedna nejlepší ze všech. Je nejlepší ze všech. A hlavně tam byla nejlepší možnost, jak ji prostě předělat. A udělali jsme to úplně jinak. Udělali jsme to úplně jinak, než by vlastně fanouškové od nás čekali. A přesně tak. Komunál nejen pro mě, ale hlavně pro celou kapelu Traktor znamená přátelství, dlouholeté přátelství, pohoda, výborný vztahy, spousta legrace, spoustu odehraných koncertů. To když nám říkali, každý mu jednou vlak, to je to cíle. Yeah.
komunál je pro mě víc než 25 let manželství. protože ženatý jsem 20 let a kapelu mám 25 let, takže je to prostě obrovský kus života. A já jsem strašně pyšnej na to, hrdej, že s těma klukama prostě jdeme, že jsme hrozně dlouhou dobu ve stejné sestavě. To je prostě strašně důležitý, protože je spousta kapel, který prostě třeba hrajou dlouho, ale vystřídá se tam nějaký lidi a my prostě jsme v jedné sestavě třeba 15 let prostě bez změny a toho si vážím, protože prostě to je 15 let není kousíček života prostě, takže a s naším hraním a s naším jakoby životem, tak prostě my hrajeme a jsme v podstatě víceméně 80 večerů pryč z roku, jo, a to není jednoduché ani pro naše partnery, ani prostě pro nás, prostě je to těžké, takže ano, 25 je obrovský kus cesty a já jsem hrdý na to, že jsme ho vydrželi, to je dost krásné. Dnešní večer pro mě znamená stres, těšení se a prostě modlení se, jak to dopadne dobře. No. Jako těch chvíl je strašně moc. Jako dá se říct, že každý koncert je osobitý, ale jako samozřejmě každý křes CDčka je něco výjimečného, protože zase je to větší stres, je to větší těšení se, že jo, chystání, jo, takže těch momentů bylo víc a ten dnešní večer je jeden z nich, no, takový ten výjimečnější večer. Tohle to není večer jenom, že bych sem se na něj týden nebo 14 dní, to je prostě půlroční práce. Od té doby, kdy ho se odstartovalo, prostě práce na novým CDčku. A to všechno jenom vyvrcholilo dnešním večerem. A teď jsme nervózní, teď jenom čekáme, jestli se to bude líbit, nebude líbit. Prostě udělali jsme maximum a teď uvidíme, jestli jsme se prostě trefili. Dobrý, já jako jsem na něj hrdý. Jsem na něj hrdý a jsem rád, že prostě tohle CDčko vzniklo. My jsme nechtěli jako vsadit jenom na kapely, které prostě třeba mají jenom jméno a nic k nám necítějí, anebo třeba ani my ne k ním, jo. Takže my jsme chtěli, aby to byly kapely, které prostě buď to máme rádi, nebo oni mají rádi nás, nebo se kterými jsme z toho spoustu sjezdili, nebo se kterými z toho budeme jezdit. A podařilo se nám udělat takový mix chemie, který prostě, na který já jsem strašně jakoby pyšnej. Že by mě nenapadlo, že ještě za 25 let na těch sprchech budeme stát. Děkujeme moc. Děkujeme moc.
přijde polivka z celého příběhu. Nikdy by mě nenapadlo, že ty chlapy, který jsem miloval, ty chlapy, kvůli kterým jsem začal hrát, že ty chlapy mě jednou pokřtějí CDčko. A stýkat jsme se začali před nějakýma dvěma rokama, když jsme hráli společně, tam vlastně jsem poznal poprvé i kompletní repertoár, protože jsme hráli na společném koncertě někde v jižních Čechách, dneska jsem Kaplice možná, Kaplice. Tady být zrovna mezi vámi. Jak jsme přijeli, tak Luboš říká takovou skromnou věc, říká: já bych si chtěl, abyste nám pokřtili desku a za 25 let bychom chtěli, abyste pokřtili zase naši desku. Nevím, jestli to zvládneme, ale dneska to určitě pokřtíme! Já musím sklonit poklonu, protože jsem nejstarší z kapely. Vydává za 25 let desku, přátelé, my se skláníme a jsme rádi, že jsme se tady s váma mohli potkat. Takže, přátelé, všem tady na pódiu komunálu přeju, aby pořád měli takové publikum, takhle skvělé publikum, a vám přeju, abyste měli pořád takovou skvělou kapelu jako komunál. Metal Kostum, to byla tady ta kapela, která prostě, já jsem na tom Citronu vyrostl, díky tomu jsme vlastně zakládali kapelu a dneska hraje jako písničku od komunálu, to je prostě jako co může být víc pro mě, teda z toho hudebního to asi nic. Luboš nás oslovil, jestli bychom neskusili nějakou věc, nabil pár písniček a já jsem vybral Interview s Bohem, což Luboš teda kvitoval s tím, že je to jeho z nejoblíbenějších písniček. Zdála se mi nejmetálovější, když to řeknu, možná taková prostě s tím nádechem metalu, jo, i když tak nezněla. A myslím si, že se nám to povedlo zaranžovat do trošku málo jiné podoby, ale určitě to všichni poznají. Právě na to konto, že jsme nahráli tu písničku, kterou naši kamarádi, za což děkujeme, umístili jako na prvním místě. Tak k tomu došlo, že si říkal, že bychom si teda mohli spolu zahrát. No a to byla záležitost okamžiku, kdy jsme se dali, že přijedeme. Ciao!